Ne. Tak se nejdřív podíváme se na druhé straně. Proč tyhle mrchy nemám rád? A na druhé straně je světlo. Au! Ups! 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 Tak, to jsme asi nepřežili, budu hádat. A to nevadí. Tak, teď už jsme to přežili. A tady něco je? Nebo není? Co to je, sakra tohle? Co to je? Možná, že bych si tady půjčil nějakou překližku z toho. To by nešlo? Nemůžu si půjčit překližku? No, tak co se dá dělat, no. Tak jdeme zatím. Za tímhle mrchou. Au. Au. No jo, mně je to jasný. Mně je to jasný, necháš mě běžet jenom jedním směrem. To je ti podobný. Tak to aspoň zaskáčem. Hop. Jo, a tady se vlastně už dostaneme na druhou stranu, co? Takže to nebude zase takový problém. Hop. A tam byl nějaký provaz na druhé straně, ale... No, uvidíme, co pro nás skýtá úplně druhá strana. Doufám, že to nebude jenom světlo, teda. Protože... To by bylo nepěkný od nich. A... Tady bude nějaká pastička. Tady bude nějaká pastička, mně je to jasný. O, už to vidím, tak to trošku rozmyslíme. Nebo ne? Stoj! Tohle bude bolet. Shit. Ne, nebolelo, nic. Pořád jdeme dál. Mě už se nechce dál. Stůj. Tak jdeme dál, dobře. Chej odhodlaný. Skok. To je takový divný, že nás to nechá jít až takhle daleko. A tady se stane něco nepříjemného. Ne. Tak to bylo nepříjemný. Nechtěl bych dostat takhle. Tak, zpomal se. Wow! A tady už mi to dostanou z hlavy, takže všechny tam ty věci tam byly k ničemu, jo? Ne! Evidentně jsem si zlomil nohy teďka o něco. Takže... Hop! Jo, ono tady to běží pořád. Akorát ne naproti mě. Jau, au, au, oh, hlavičku nám to useklo. Hlavičku. Tak to nějak přežijem, podívám se, co je tady dole. Dobře. Tak tam dole je smrt, což je teda pěkný. Tak schválně. Proč se to pouští tak pomalu? Proč to rychle nic? Hop. Tak a teďka jo. Teďka to běží na druhou stranu. Což se mi moc nelíbí. Uf, takže stačilo vyskočit. Tak to nebylo tak těžký, ale teďka budeme muset dělat celý tu věc na druhé straně, protože tam už jsme zjistili, že tam je smrt. Takže tady to budu muset přeskočit a pak budu muset předtím utíkat. Tak jo. Tau! Au! Ciao! Spousta. Ne, běž!
Běž! To zvládnul. Dobrý. Je dobrý. Konečně se můžeme podívat, co je na druhé straně. Do teďka jsme tu možnost neměli. Pojď. Myslíš, že to zmůžeš? Nezmoh. Umřel. Jde to s tím z kopce. Jde to s tím z kopce. Takže budeme tady trpěliví. Proč se to zase vyrovnává? Dolu jeď. Dolu jeď. Schválně si nás tenhle kousíček zachrání, jo? Pochybuju. Tak si uděláme houpačku. Jde to víc dolů, nebo se mi to jenom zdá? Jenže se mi to možná nezdá, jenže... Než se dostanu na druhou stranu... Tak... Tak teda nevím, abych se přiznal. A zase máme pěknou houpačku, jako. Ale pochybuju, že to běhá nějak vejš. To se mi jenom zdá. To se mi jenom zdá. Nebo se mi to jenom nezdá. Donk. Donk. Haha. Haha, jsem tě přechcal. Teda si zase sice to chtělo chvilku mlčení. Ale nakonec jsem to celý ochcel. Ne, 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 proč, proč já, proč jenom já, co jsem komu udělal, co jsem komu udělal. Teda taky ovládat hru šipkama na klávesnici, čí to byl nápad, sakra, to už jsem nedělal ani nepamatuju. A já myslím, že teď už je to dobrý. A teď už si stačí počkat jenom na prostředku a vyjumpnout si. Tak. Teďka. A... Upsí. Už jsme dobří. Už jsme dobrý jsme. Velice dobří jsme. Tak teďka tady byly nějaký ty, že jo, čudlíky divný. Dobře, tak tady asi ještě můžu přejít, hádám. Tady byla krabice, tu si pamatuju. Takže tu tam zkusím dotáhnout. A uvidím, co se s tím stane. Ježiš, ta je lehká. Na takový lehký krabice nejsem zvyklý. Tak. Stane se něco? Něco, co by mě zabilo? Jo, takhle. Takže takhle, hodíme ji sem. Op. A zkusíme... Ej, to nezvládneš ty mi nahoru, co? Wow, co jsem to projet? Jo, takhle, já jsem zmášknul čudel. Tak proč ne? Tohle si možná vemu. A že bych si vzal i tohle? Bude mi to k něčemu, když si to vemu. Didi. Ne, to mi asi k ničemu nebude, co? No to je jedno, necháme to zatím tady. A podíváme se, co je nahoře. Podíváme se, co je nahoře. Já tak nějak tuším, že to budu totiž na něco potřebovat tady potom, takže... A tady se stane něco nepříjemného. Měl jsem pravdu? Nějaká mašinérie se tady spustila na mě.
Tak na to bude potřeba krabice. Jo, to je jeřáb totiž. Aha. Tak jeřáb. Pojď. Wow! Tak dobře. Takže věřím teďka. Teďka je ten moment, kdy to budu potřebovat tady. Sach! Vidíte to? Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Tlač! Tlač! Dobrý. Dobrý. Já jsem věděl, že to na něco bude se hodit. Já to věděl. Tak teďka vyšplhám nahoru a... A tady to končí. Cože? Ne. Hop. Tak. Tak. Tak, já jsem si to myslel. Teď se rozhoupu a budu muset skočit na druhou stranu, předpokládám. A teď zase se bude něco dít, něco cirkulárkovitýho. Mně je to úplně jasný. Takže, co musím udělat? Musím je dát postavit na sebe, předpokládám, ty dvě krabice. A musím to stihnout předtím, než mě rozseká tamhle ta věc, jo. Takže když smášknu to levý, tak předpokládám, že spadne ta vlevo. To znamená, že ji budu moct nasunout na ten čudlík, teda nasunout pod tamtu. A potom na ní skočit? Možná. Asi ne. Uvidíme. To bylo moc pozdě. A to bylo moc pozdě. Já to věděl. Tak jinak, ale myšlenka byla dobrá, podle mě. Protože... Tak, to stihnem. Pojď. A... Ne! Ach jo, malej ty mi umře, je to nevyhnutelný. Ale... Myšlenka to byla dobrá. Tak, akorát jediný, co jsem udělal špatně, je, že jsem to začal... Ne! Sakra. Tak to bylo zase moc brzy tentokrát. Já jsem zapomněl, že to totiž musím přeskočit ještě. Takže... Teď by to mohlo být přesný. Možná, spíš ne, to nestíhám, umři! Tak ještě později, jo? Takže si počkáme, až to spadne pěkně. Popotáhneme si to trošku blíž, teďka na to šlápneme. Ne, já to netrefil, tak to mě bude stát život tohle, tím jsem si naprosto 100% jistý. Bum, bum a bum. A nebo, co kdybych, stačí mi jedna na to, abych tam vyskočil, protože kdyby mi stačila jenom jedna, tak bych tu jednu mohl zničit. A potom bych mohl nechat pustit až tu druhou. A potom z té druhé tam vyskočit. To by byla myšlenka, co? No, zkusíme to ještě jednou takhle. Uvidíme, co to udělá. Tak, to bude rychlovka tohle. Je ti to jasný? Ne, já to nechtěl posunout. Není to moc daleko. Tam nemá šanci vyskočit. Chlapec. Tady nic asi tajného už není, co? Ne, tady nic tajného není. Takže to je celý, je to jenom o načasování, podle mě.
Celý je to jenom o načasování. Takže já udělám tohle. Nechám to úplně pustit na zem. A pak to zkusím. Tak, pojď, to stihneš ty mi. Jseš dobrý, já ti věřím. Celá rodina na tebe spolíhá. Tak. Tak jo. Uf. Travička zelená, jsme na louce. Jsme na louce. Pavouk. Viděli jste ho? Já ho teda viděl. A proč zase pavouk? Takových pavouků jsem zabil. Nohy jsem jim utrhal. A teďka mě... Vá, vá, ježiš, vá, fuj. Co? Vezmeš mě sebou? Nevezmeš mě sebou? Vem mě sebou. Na, na, na. Já si ji jako nebudu všímat, jo? A se zase k tomu vrátí. A teď už je ještě vejš. A já nevím jako kde jí chci, abych se přiznal, ale... Možná jako když budu... Když budu tady na té straně teďka totiž možná, tak ona si budu myslet, že jsem dostatečně daleko od toho. A vletí zpátky k tomu. Ne? Takhle to nefunguje? Co takhle? Tady? Co to sakra je za divný zvíře? Tyjo, já jsem potichu, já jsem se ani nevědomil, že jsem tak potichu. Protože... se tady nevím, co teďka dělám. Ale něco dělám, každopádně. A teď jsem na to možná měl asi vyskočit, co? Nebo něco takového. A nevím, tak to zkusím znova ještě. Pomalu se přiblížit. No, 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 já si tě nevšímám. No, no, no. No, no, no. To je takový napínavý hrozně. Já teda nevím, jak vy, ale já jsem docela napjatý, abych se přiznal z nějakého důvodu, vůbec nevím proč. Vidíte to? Vidíte to? Vidíte to, co vidím já? Já jsem tomu utrhl nožičku. Ale povedlo se mi to. Tyjo, teďka hraje taková strašně... eterická muzika. Tyjo. Jsem úplně... úplně jsem unešenej touhle hrou. Abych se přiznal. Ježiš. A eterická muzika rázem přestala hrát. Objevila se tady nějaká hrozivá mašinérie. Tak se podíváme, co pro nás mají přichystanýho, ještě než tady začneme dělat nějaký blbosti dole. Zmášnem čudlík? Jo, nezmášnem čudlík, protože to není čudlík. Au, co to je? Co to je? Co to je? Nevím. Přelezem to, podíváme se na to druhý, co to je. To bude něco podobného. No tak, vylez nahoru. Tuhle hru znám. A já jsem se na to vůbec nepřipravil. Shit. Shit.
Jo, tohle ale nemůžu, můžu to udělat. Vyleze mi z toho další. Jo, tak já si to musím znovu zmáčknout. Tak si to znovu zmáčknu, to není problém. Jediný problém je, abych se nenechal chytit na jedný, na té straně, na který se nechci nechat chytit. Tak. Pojď, pojď. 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 Tlač, tlač. A teďka teda, teď to někam spadlo. A to vůbec nevím, co se stalo, ale někam to spadlo. A já to možná budu muset vytlačit tam na ten, nevím. Hop. No ježišmarja, haha. Co tam nějak, vyšvih. Chlapík. Tak uvidíme. Tady to někam spadlo, ne? Pokud se nemýlim. A nemýlim. Takže... Tak takhle ne. Jo, jasně, vidíte to? Vidíte to, co vidím já? Ty-di-di. Au, au, teď mě to zajede. Ale co já musím udělat je, že nemám tušení, co musím udělat. V tom je ten problém. Já vážně nemám tušení, co mám udělat totiž. A to jako teďka vůbec nevím, proč jsem to udělal teda, abych se přiznal. No, možná proto. Možná proto jsem to udělal. Jo, tady dělám věci, ani o nich nevím, že je dělám, a přitom je dělám. Tahle hra prostě nemá. I když... Jako občas to chvilku trvá, ale nakonec se tam dostanu. Většinou.